Hezký den, milí diváci. Já s obrovskou radostí vítám ve studiu našeho oblíbeného Richarda Stříbrného, astrologa všech úrovní. No, děkuji, až by to za pozvání všech úrovní. Snad jsem se už trochu pozdvihl za tu dobu, co se známe, na trochu vyšší level, ale věřím, že diváky téhle bohulibé televize nějak tentokrát nevystrašíme, že jsem poslem dobrých zpráv. No já myslím, že diváci v to doufají a já taky, protože tento rok byl velmi náročný. 2023 opravdu, myslím, že máme na co vzpomínat i v tom horším slova smyslu. No je to bohužel tak, došlo i na mě. Teď druhé jsem strašil a sám, když šel Saturn vodnářem mým znamením přes moje slunce, tak jsem asi zvlčil, jako vodnář jsem se nechoval moc ideálně a mám tendence mluvit příliš povýšeně o těch lidech, těch 8 miliard mravenečků, nebudu říkat blbečků zvaných lidi. No a až jsem takhle mluvil příliš vodnářsky, ulítle, no tak Saturn se na mě přísným zrakem podíval, natrhl mi achilovku. A 3. března, nebo kdy jsme mě kuchli na Bulovce a 6 týdnů v Sádře. No ale dobře mi tak, jo. Už jsem teď trochu skrotlý, a kdybych náhodou zas mluvil o těch 8 miliardech nějakých něčím, tak mě zastav, ano. Abych příště se tu ještě dobelal. Aby to nebyla zase druhá achilovka. Tak nějak. Byl to náročný rok, viď? Jo, byl fakt náročný. Moji kamarádi taky skončili někde se zlomeninama a na operacích a podobně. Někoho vyhodili z práce, někoho dusili šéfové. Ale jak s chutí říkám, když už mi otrnulo, zase noha přirostla, tak říkám svým klientům, kteří mi tam fňukají na gauči mém astrologickém, tak jim říkám, víte, madam nebo pane, tahle zeměkoule není poletavý vesmírný domov důchodců, kde jsme tu na odpočinku, ale je to trenažér pro ty naše duše. A někdy hold musí přijít náročné lekce, když ta výchova nejde po dobrém, no tak půjde po zlém, přitvrdí. Jo, bohužel to se ukazuje teď na to hlavní téma, jestli je lepší Mars nebo Venuše, boj anebo mír, jo, a harmonie. To se obávám, bude ještě v tom příštím roce pokračovat, ale přál bych si to, a tady přání může být otcem myšlenky, aby ta Venuše trochu ty válek chtivé divochy skrotila na ty váhovské a beranské pošťuchování, které tam přijdou v těch různých zatměních toho příštího roku, takže snad se to bude sklidňovat. Čili celkově příští rok má být v jakých energiích, v jakých konstelacích astrologických? No podívej, pro nás astrology nezačíná ten takzvaný nový rok 1.1.2024, ale my budeme oslovovat 20. března 2024 ve 4 hodiny 6 minut, kdy slunce na své poutě ekliptikou dostoupí do znamení Berana a tehdy celá planeta dostane nový impuls. A to už tě už víš, ty jsi sama zkušená astrologka, že z astrologického hlediska jsou minimálně 4 významné okamžiky v tom roce a astrologové sestaví pro ten okamžik vždycky horoskop a to pak podporuje čtvrtletí u případě Berana celý rok, čili to jsou slunovraty a rovnodennosti. No já začnu, když už o tom mluvíme, zimním slunovratem, ke kterému dojde 22. prosince 2023 ve 4 hodiny 27 minut středoevropského času, tehdy bude slunce na 0 stupňů 0 obloukových minut znamení Kozoroha a tenhle horoskop pak podbarví na severní polokouli zimu, na jihu léto. Jo, čili u nás na severu máme slunce s Merkurem v studeném Kozorohu, kde byl i Pluton, Luna, Jupiter, Uran v Bíku. Čili tu 5 z 10 těles, které astrologie bere v potaz, zejména v zemských znameních. Tak snad ta zima trochu schladí ty chciválky nažavené, že snad se ty rozehrané bojové konflikty prostě budou utlumovat a začne se rekonstruovat. Strašně bych si to přál. Tohle je taková už
rekonstrukční konstelace. Taková pragmatičnější. Relativně pozitivně. Je to pozitivní konstelace a samozřejmě chciválkové to nevzdají. Mars ve Střelci je v napětí s Neptunem v Rybách, čili ještě pořád to pošťuchování pod nějakýma náboženskýma záminkama, to je ten Střelec, jako náboženské boje, filozofické boje. No a tahle konstelace ještě může přinést i řádění vodního živlu v různých skupenstvích, a to i u nás, v naší republice, protože tenhle horoskop, který jsem sestavil, je pro Českou republiku, pro Prahu, pro souřadnice hlavního města, a bude působit do toho 20. března 2024. Takže na první nástřel zima by měla být chladná a vlhká. Je tu čtvrtý dům, který podbarvuje počasí, klima v té dané lokalitě, kterou člověk zkoumá. Tak je tu čtvrtý dům ve vodních rybách, kde je vládce ryb Neptun, kousek dál stojí Saturn v rybách. Čili měl by být dost vlhkosti a pravděpodobně i sněhové nadílky, protože je tu Saturn, který to celé ochlazuje. A je tam kvadrát na toho žavého Marse ve Střelci, čili můžeme se dočkat v průběhu toho čtvrtletí do toho 20. března prudkých zvratů počasí, ale i prudkých tání, kdy napadne hodně sněhu a po nějaké době to může rychle roztát a může dojít k lokálním záplavám při tom prudkém tání. Jo, a pak to zase třeba může zmrznout, takže vodní živel v různých skupenstvích nástup v Česku může pozlobit. Ale aby to neznělo jako strašení, podle mého názoru, naštěstí to není přesné, to nemusí být úplný extrém. Ta relativně klidná konstelace Luna, Jupiter, Bík, Slunce, Merkur, Kozoroh naznačuje, že i náš lid celkem by tu zimu měl přežít celkem v klidu, rozhodně by nemusel tolik utahovat opasky. Jo, díky tomu Bíku zdůrazněnému bude mu šmakovat chutná jídla, pohodlíčko někde za pecí, když bude zima. A samozřejmě občas dojde, protože Neptun není jenom pán vodstev, ale i pán virů. A analogie v nějakých komoditách zemního plynu a ropy a ropných derivátů. Takže může dojít zase k šachování s cenama plynu, ropy, ropných derivátů, může dojít k nějakým nábožensko-vojenským konfliktům, které rozhýbají cenama zemního plynu a ropy. To v průběhu té zimy může dojít. Ale dle mého úsudku ne úplně pro nás tady v Evropě a v České republice zdrcujícím způsobem. Tomu by dojít nemělo. Takže celkově vidím tu zimu pozitivně, ale abych to upřesnil, tak jsem si tu vypsal takové extrémy, které čekám v těch jednotlivých měsících. A zkoumal jsem samozřejmě i našeho premiéra, osobu, která je veřejně známa, takže to neberu jako nějaké nekorektní. A díval jsem se, že v průběhu té zimy pro naši republiku, bohužel i pro našeho premiéra, který je silnou panou, Saturn pohybující se rybama v druhé půli února a v první, teda druhé půli, ano, druhé půli února, první půli března bude nepříznivě působit na horoskop premiéra, který může být v úzkých různýma stresama, dejme tomu rozhozením cen, ale i děním, kdy někteří občané můžou projevovat nespokojenost a může to vést ta druhá půle února, první půle března k tomu, že buď obmění vládu, a nebo některý z ministrů by mohl přijít do své pozice. A i my tu budeme zkoušení prudkými výkyvy počasí a ve světě ten druhá polovina února na první půle března bude také dosti náročná. Čili tady bych doporučil trochu opatrnost, nicméně myslím si, že nakonec se to všechno stabilizuje a ustojí. Čili
To je, co bych řekl o tom začátku roku 2024. A teď přicházíme tomu novoročnímu horoskopu. Ten je opravdu mimořádně významný a ten vstupuje... To znamená březen 20. března ve 4 hodiny 6 minut 10 sekund středoevropského času. Slunce bude na 0 stupňů, 0 minut, 0 oblokových vteřin, znamení Berana, a celá planeta dostane nový impuls. A ty minulé roky byly takové hodně bojechtivé, takové dramatické. Tady, podle mého soudu, se blízká na lepší časy, kdy je možné, že se to napětí a ty valechtivy lidé už budou uspokojení a budou se ty konflikty opravdu utlumovat. Tahle konstelace v tom novoročním horoskopu je relativně stabilní, spíš, že se bude rekonstruovat a budovat, než rozbíjet. Jo, čili to je dobrá zpráva. A dobrou zprávou také je, že tu je Slunce na počátku Berana a Neptun na samotném konci ryb v konjunkci, čili ryby, to je znamení lékařů, sociálních pracovníků, takovému soucitu s těmi trpícími, s těmi, kteří jsou na tom zle, duševně, tělesně, zdravotně. Takže dostane podle mě pozitivní impuls i sociální služby, medicína a duchovní proudy. Přál bych si to je zase může být přání otce myšlenky, že se začne produchovňovat věda, psychologie pokročí, začne brát vážněji ideu duše či ducha a nebude z nás dělat bezduché biologické stroje. Čili podle mě dojde k výraznému pokroku, kdy věda se začne polišťovat, produchovňovat, víc filozofie, víc duchovna ve vědě. To je pravděpodobné. A Jupiter s Uranem v Bíku, a Bík to je světová ekonomika, je podpořený Venuší a Saturnem v rybách, čili tak jako ty loňský a předloňský rok byly rozhašené, kdy se rozhasily smlouvy podepsané, a rozkolísaly se obchody na burzách, byla to horská dráha, krachovaly banky, tak tentokrát přijdou pozitivnější impulzy pro bankovnictví, finančnictví, světovou ekonomiku, dodržování úmluv. Takže z tohohle úhlu pohledu to vypadá proti těm předchozím rokům mnohem, mnohem lépe. V podstatě to je až na jednu konstelaci všechno velmi pozitivní. Je to tak. Až na tu, je harmonický. Je to harmoničtější. Luna ve lvu, v harmonii se Sluncem Beranu. A dokonce si troufám říci, že ta současná pětikoalice, které se bude krátit už ta doba, které může vládnout a v tuto chvíli, kdy to natáčíme, v listopadu 2023 jsou na rekordně nízké oblíbenosti, a tak myslím si, že tušíc, že příště nemusí být zvoleni, se začnou chovat přece jenom rozumněji a přijímat v spolupráci s opozicí zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva. Což podle mého soudu se už i děje. Určitě, když jste tu mluvili s Jindrou Reichlem, měli jste tu ty skvělé hovory s ním, tak on už před rokem dvěma dal dohromady odborníky, jak se tu chovat, jak držet ekonomiku nad vodou a energetiku. Tak pozvolna už vidím, že i tahle pětikoalice se začíná třeba s už těmi radami řídit, začíná kupovat plynové zásobníky, chce ČEZ dostat zpět do rukou českého národa, chce podle mého soudu dostat zase vodovody a vodní zdroje pod kontrolu České republiky. Myslím si, že tenhle novoroční horoskop, a věřím tomu a strašně bych si to přál, že se začne chovat ta vláda v koordinaci s opozicí tak, aby český národ a česká ekonomika zkvétala
pak bychom tu nebyli pohůnky nejprve Rusů a pak Bruselu či Washingtonu. Tak to je skoro na úrovni zázraku, protože... No. Ale to je jenom jeden z horoskopů. Je hodně co dávat dohromady. Je hodně co dávat co dohromady. A kuriozně, to se mi zvlášť jako vodnáři líbí, že ascendent, ten má mimořádnou váhu nejenom v nativním horoskopu, ale je v těchto mundánních horoskopech, ten je ve vodnáři. Takže překvapivě by mohli najednou prostě ta opozice, to je sedmý dům a první, to je vláda, nebo desátý vláda, první dům prezident, desátý a čtvrtý opozice, čili tady ta koordinace, kooperace těch kroků by mohla přijít. Čili to je opravdu pozitivní horoskop. No a když se dívám potom na letní horoskop, kdy slunce vstupuje 20. června 2024 ve 22 hodiny 51 minutu středoevropského letního času do znamení raka, tak tady už je trochu víc napětí, ale zase to není v nějakých hororech. Slunce, Merkur, Venuše v raku, vodním znamení, Neptun, Saturn v rybách zase naznačuje, že vodní živel, soucit, myšlení, že rak je takové znamení dost pro národ, pro rodinu. Tak myslím si, že ty národní síly naší společnosti budou mít docela prostor pro seberealizaci a realizaci těch myšlenek. To je docela možné. A tady vidím napětí Luna Střelec, Saturn Ryby, takže v tomhle čtvrtletí se může zase rozhoupat křeslo do 22. září 2024 pod ministrem spravedlnosti, to je ten Střelec, nebo zahraničních věcí, no a zdravotnictví. Tady je přece jenom napětí Střelec Ryby, to rozhoupání těch křesel tu může být. Ale co se týká třeba stavby, dálnic, cesty, komunikace, tady ty investice by měly probíhat relativně slušně. Ale už tu je slunce kvadrát Neptun do druhého domu, to je rozpočet, a tam se budou připravovat zase organizované projevy nespokojenosti a zase ve hře budou ceny ropy, plynu, ropovody, plynovody, zásobníky, ceny vody, vodného, stočného. To bude na pořadu dne to řešit a nemusí to být úplně příjemné, může to být pro obyvatele bolestivější. Opakuji, v létě 2024. A také tahle konstelace Neptunova naznačuje, že může dojít k tomu, že mnohé vodní nádrže nebudou v létě vhodné ke koupání. Jo? Že tam můžou rozkvést nějaké synice, znečištění. Takže se budou vedra, budou zase můžou horka, být tentokrát, tím pádem se zkazí voda. Může se zkazit voda a tentokrát by to klima s tím Jupiterem ve čtvrtém domě mohlo být teplejší a vodní zdroje mohou buď vysykat, anebo tam můžou být znečištění nevhodné ke koupání, mohou být některé plochy. To je taková varianta tohohle projevu. No v podstatě i v létě 2023 bylo dost dlouho vedro. A ta voda v rybnicích a prostě v tocích kazila docela dost. Tak je to tak, znova no. Stejný... Může k tomu samozřejmě dojít, nebo... stejný problém, to může přijít, nebo zase nějaká ekologická havárie, ale na pořadu dne se může dostat vodní hospodářství, jo, a vlastnictví vody, vodních zdrojů a podobně. Tohle bude na pořadu toho čtvrtletí. No a pak tu máme vstup slunce do znamení váh, ke kterému dojde 22. září 2024, bude to neděle, 14 hodin 43 minuty středoevropského letního času. No a tady už bohužel
ta selanka končí a tady stoupne v tomhle období riziko, a teď nechci šířit poplašné zprávy, ale riziko, že se vypustí nějaký nový vir a buď bude vytvořený uměle, a nebo nám ho zrekombinujou vyšší síly, aby nás zase trošku pozlobili, stoupne. Nepostrašení epidemiemi infekčních chorob, to je docela možné. A ty infekční choroby se mohou týkat, je tu Jupiter v blížencích, průdušek plic, čili může to být nějaká varianta covidu, a nebo střevní infekce tu mohou být. Jo? Čili je tu napětí pana, blíženci ryby a hlavně Neptun, pan Virů, je tu v napjatých vazbách a Neptunovi nahlédnout do jeho kuchyně je extrémně těžké a pro mě je, nebudu říkat úplně, ale relativně jedno, jestli to někdo omylem vypustí nebo záměrně vypustí, anebo to vypustí vyšší síly, ale v každém případě tady ten podzim 2024 můžou zabarvit epidemie infekčních chorob, střevní chřipky, průdušky, plíce mohou být napadány a podobně. A tady jsou silné trigony, to by mělo jako vyvážit. Ano, ano, je tu, jsou tu správně, vidíš, je tu zemský trigon, Merkur Pana, Uran Bík, Pluton Kozoroh, čili budou pravděpodobně připraveny léky a to, k čemu dojde, zase přihraje farmaceutickým koncernům další miliardy, protože ti na tom budou hodně vydělávat, na tom dění. Ti už budou mít připravenou pozici a můžou na tom zase vydělat, protože obyvatelstvo může být vystrašené. Takže... A nebo se to vůbec neujme, protože lidi už jsou poučeni a vědí, znají ty její hry a třeba se to neujme. No, je to možné. Luna, to je lid, ten je tu také v blížencích, a to je proměnlivé znamení, ale je v trigonu na Slunce ve váhách, v sextilu na Neptuna, trigonu na Plutona. Je možné, že to nezasáhne takovou masu lidí, jako tomu bylo ještě před tím covidem, než tu lidi získali trochu imunitu vůči těm mediální masáži. Přesně tak. To tak vidím, ta luna v těch blížencích. No, jedním jako uchem docela, tam, druhým ven. Víš? No. Blíženci těm vidí, nechybí. Co ty vlády dokážou? O co vlastně tě v uvozovkách politikům v pozadí jde? Je to tak. A teď se podívejme na výrazné změny, k kterým dojde, plus nějaká zatmění. A já bych řekl, že nejvýraznějším přechodem těch pomalých planet od Jupitera po Plutona je Jupiterův přechod z Bíka do Blíženců. Čili 26. května 2024 přejde Jupiter ze znamení Bíka do znamení Blíženců. Čili a vytrvá tam až do 9. června. Čili to je docela pozice, která prospěje tomu, že lidé budou uvolněněji komunikovat. Už udusit názory nebude tak snadné, protože Jupiter popřeje volnost šíření názoru, čili udusit ty proudy alternativního myšlení nebude vůbec snadné, nebo možná, že už na to je ti, kteří o to teď usilují, už o to usilovat přestanou, protože vidí, že to je boj s větrnými mlýny. A ne, že bych řekl, že všechno, co ta alternativa šíří, je pravda. Tomu samozřejmě nevěřím, tomu věří jenom velký idealista. Ale když si vezmu ten poměr, jak by to prospělo, kdyby to byla opravdu sofistikovaná cenzura a mnoho těch myšlenek, že by se vlívalo s vaničkou i dítě, že mnoho cenných myšlenek by zaniklo díky té cenzuře, a nebo se tu vypustí do vzduchu i nějaké opravdu fake news, tak bych řekl, že je lepší si dělat autocenzuru a vzdělávat to obyvatelstvo, aby se naučilo oddělovat samo
zrno od plev, než jim dávat nějaký zákon. Přesně. No, tohle se mi jeví jako rozumné. A s tím Jupiterem v blížencích, který tam bude víc než rok, by lidé mezi sebou, i ty státy mezi sebou, měli líp komunikovat. Že Jupiter dává expanzi, když samozřejmě se dá říci, že v blížencích je ten Jupiter v exilu, zdánlivě oslabený, vládne opozičním střelci, ale přesto ten Jupiter v těch blížencích většinou působí, takže ti lidé, kteří jsou nositeli toho Jupitera, mají ho v nativním horoskopu, bývají přátelští, komunikativní, a vypovídají se z toho, nebývají agresivní, mnohdy mluví páté přes deváté, ale vypovídají se z toho, nedusí v sobě své názory. Čili to by mohlo prospět tomu, aby bylo míň nervových chorob. Protože zaznamenal jsem, že nejenom v České republice, ale ve světě, jak jsou lidé teď stresováni těmi šílenými informacemi v médiích, těch mainstreamových, tak jsou vystrašení, mají strach o sebe, o své děti, o lidi okolo sebe, v práci nejistota, jak to všechno poplatí. Takže hodně zobou prášky a různé prášky na sklidnění nervů nebo pijou lihové nápoje, aby to sklidnili. Tak myslím si, že to prospěje nervové soustavě, ten Jupiter v blížencích, že lidi se budou schopni líp vypovídat, líp komunikovat spolu. A možná větší myšlenková názorová svoboda? Myslím si, že tohle... Touha prostě udělat si svůj vlastní názor a nejít pořád s nějakým mainstreamem, nenechat se válcovat informacemi mainstreamu? Je to tak, jo. Já bych rozhodně, kdybych byl já tady moci pánem, nějakým tyranem osvíceným, tak taky by mě štvalo, že si tu šíří různé pitomosti, třeba, že země je placatá a podobně, no tak bych prostě vzal ty lidi, jo, a teď bych ukázal důkazy v těch mainstreamech, ve večerních hodinách, bych dal zástupce jedné i druhé strany, ukázal bych pohledy třeba z vesmíru, a nezávisle někdo, kdo tam má různé satelity, tahle země, ukázal bych jim, že ta Země je pořád ze všech satelitů vidět jako kulatá. No a klidně bych se s nima bavil. Jo. Ale tohle je samozřejmě takové na první pohled jednoduché. Ale pak jsou tu složitější věci, jako kdo má víc másla na hlavě v ukrajinsko-ruském konfliktu nebo palestinsko-židovském a podobně. No. To už je extrémně sporné a to je bažina, v které ty duše, které nemají sebekázeň, rozvahu a trpělivost, utonou a plní emocí křičí na tu protistranu. Jo, a nejsou schopni objektivně se na to povznést. Takže je možné, že tahle vazba prospěje celkově, že to vzdají ti, kteří chtějí nějaké náhubkové zákony nám tu prosadit, že to vzdají. No ale pokus ještě tu může přijít, a to v srpnu 2024, kdy Jupiter narazí z blížencích kvadrátem na Saturna. No a potom v druhé půli prosince 2024 znovu ten Jupiter narazí na Saturna. Čili oni to nevzdají bez boje, ale myslím si, že to zastavit nepůjde. Ale podívejme se na to, kdy může dojít opravdu k nějakým extrémům, kdy ty boje pokročí, kdy ještě přijdou různé pokusy. Čili já bych chtěl varovat lidi, aby pokud můžou, tak chtěli jet třeba na zimní prázdniny, tak aby se vyhli únoru, kdy 7. 8. února bude slunce ve vodnáři, kvadrat Uran v Bíku, očekávám vichry, výkyvy na burzách, pády letadel nebo neštěstí hromadných dopravních prostředků. A zase 16. 17. únor, Merkur kvadrat, Uran, 24. 27. Venuše s Marsem kvadrat, Jupiter. Pořád vodnář Bík bude v napětích, čili v tom únoru opravdu může dojít nějakým pohromám jako ekonomickým na burzách, nebo pohromám i nějaké pády letadel, železniční neštěstí.
mimořádně rozkolusované kryptoměny a jejich kurzy. A může dojít i k pádu nějakých finančních společností nebo bank v tom únoru. Tam je to opravdu dramatické. A astrální fičák taky přichází v březnu, kdy Venuše s Marsem v první dekádě března bude ve vodnáři kvadrát Uran-Bík. No a 8. až 10. března bude Mars vodnář kvadrát Uran. A to zpravidla lítají trakaře, vybuchují sopky, jsou zemětřesení, tsunami. Čili pokud si, přátelé, můžete vybrat nějaké zimní prázdniny, tak doporučuji ne únor a ne první dekádu března. Leden by měl být relativně klidný. Potom ty prázdniny končí. Pak už končí. No tak když už v tom únoru, tak aspoň do 6. se navrátit. Jo, a potom třeba mezi 9. a 15. únorem, jo, ale pak už to napětí bude zase stoupat. Ale leden je relativně klidný, tam budou zemské konstelace převažovat, člověk, kdo chce na zimní prázdniny, je lepší to využít. V lednu si vzít to volno. V tom lednu nebo úplně první dny února. No a potom je mimořádná konstelace, která se mi obzvlášť líbí jako vodnáři, a ta přijde v druhé polovině dubna, kdy Jupiter dosáhne na své poutě ekliptikou Urana v znamení Býka a tehdy se můžou v rámci zachování světa podepsat dohody ekonomické, válečné, zakopat válečná sekera a může svět opravdu dostat nové mimořádné pozitivní impulzy pro biznis, rekonstruování, může zase dojít k tomu, že lidstvo něco vymyslí, co skokově lidi posune vpřed, jo, technicky, ekonomicky, výborný. A naprosto pozitivní konstelace, pozitivní extrém celého toho roku 2024, bude 7. květen. A květen opravdu může být pro mnohé lásky čas, ale i biznisu čas, že dojde k neobvyklému seskupení v znamení Býka, kde bude Slunce, Luna, Venuše, Jupiter, Uran, 5 z 10 těles v Býku, ve Stéliu, v 5 konjunkci. No to bude silný. No, je to silný a mírotvorné. Jo, rekonstrukce, budování, kultura, láska a mír a pohoda by měla vítězit na nějakou válkou, zlobou a nenávistí. Škoda, že jenom jeden jediný den. Celého roku. Tak doufejme, že to nebude, to samozřejmě ty konstelace. Se to natáhneme potom na celý rok. Přesně tak, jo. Že doufejme, až by to, že to bude působit další dobu, to má samozřejmě orbis působnosti. No, takže celý ten květen prostě se mi jeví opravdu lásky. Čili od 7. května nahoru, no, jenom no, dobře. No, čili tam se mi to jeví příjemné, jo, ale zase v červnu tam bude takový vzduch, lidi budou neklidní před těma prázdninama, tam to může různě vřít, že Slunce, Venuše, Merkur, Jupiter už budou v blížencích, kvadrát Saturn, Neptun, ryby. Tak zhruba ty první dvě dekády červnové, tam zás může být to napětí a budou se vzájemně obviňovat různé proudy politické, že lžou a tak dále, že tady zas se budou obviňovat a zase tu ideu náhubkového zákona se mohou pokusit vzkřísit. To mají smůlu. No. No a kdyby někdo chtěl v létě, myslím, prostě na dovolenou, no nepůjde samozřejmě. V létě první dekáda červencová je pohoda, jo. Takže tak dovolení a prázdniny, jo, prázdnino, spíš bych řekl, no červenec s výjimkou 14. a 16., kdy dojde k takové výbušné konjunkci, Mars konjunkce, Uran konjunkce, Algol, to je 26. stupeň Býka, to je taková výbušná konstelace, kdy zase může něco pouchnout, nebo se pokusí někde iniciovat, zase rozmíchávat doutnající válečné konflikty, a pak 20. 21. Merkur kvadrat Uran. Ale jinak ten červenec s výjimkou 14. a 16. 20. 21. dobrý čas pro rekreaci.
V srpnu první, druhý týden taky celkem jde, ale potom v srpnu mezi 14. a 24. mimořádné napětí, sopky, tsunami, války, cyklony, tu mám poznamenáno. To je fiča, kdy Mars s Jupiterem v blížencích bude v kvadrátu na Saturna v rybách, kvadrátu na Venuši v paně, Slunce, Merkur, Lev, kvadrát, Uran, Bík. Čili to je fičák mezi 14. a 24. srpnem. Tam bych, přátelé, doporučil raději být v klidu a nejít do nebezpečných lokalit, se nevydávat. Září první dekáda taky dramatičtější, ale druhá, třetí dekáda září pohoda. Říjen 5., 6., 13., 14., 29., 30., tu mám nějaké kvadratury opozice, ale jinak pohodový. Listopad proti listopadu 2023 bude astrologickou selankou s výjimkou 16. až 18. nebo 11., kdy budou náročnější vlivy proti tomu letošnímu roku klid. Akorát tentokrát to bude ty Vánoce 2024 zabarví Jupiter v blížencích kvadrát Saturn ryby a kvadrát nebo opozice Merkur střelec, čili okolo těch Vánoc to nebude taková sláva. Ale to je jenom takový hrubý nástřel, já věřím, že se budeme zase scházet, ano. Jo, a že budeme natáčet podrobněji ty jednotlivé měsíce. Na závěrem se musím ještě zmínit o zatměních. Pro nás astrology jsou zatmění zpravidla předvěstí ne tak příjemných dějů. Astronomové ti jásají, my astrologové jsme přece jenom trošku opatrnější v tom nadšení. A právě proto to chci, teď vlastně skončím tím, co jsme začali, že tu bude beran versus váhy v napětích. Proč? Protože dojde čtyřem zatměním, dvěma částečným zatměním Luny, jednomu úplnému zatmění Slunce a jednomu částečnému prstencovému zatmění Slunce. Čili 25. března 2024 někdy okolo 8 hodiny raní bude střed částečného zatmění Luny. U nás nebude viditelné, protože Luna je pod obzorem. Tady je to úplně jak zase beran váhy. Na první pohled beran dává ten impuls, váhy vyvažují, ale ty mírotvorné síly jsou tu přece jenom převaze před těmi martickými. I sám Mars v lance berana je v citlivých rybách. Čili to není válečnické zatmění. Mm-hmm. Čili naopak by prostě ten soucit, je tam čtyřnásobné znamení ryb, dvě v bíku tělesa, Luna v tom mírumilovném znamení váh. Čili předpokládám, že tohle zatmění nepřilije oleje do ohně, do války, ale spíš utlumí, vybudí v lidských duších soucit. Další zatmění, tomu, to je úplné zatmění Slunce, které také u nás nebude viditelné, dojde k němu v pondělí 8. dubna 2024, 19 hodin, 20 minut, středoevropského, či 20 hodin, 20 minut letního času. No a tady dojde na 20. stupni berana. A beran má i Merkura obsaženého, ale zase i Venuši, jsou tu čtyři tělesa už beranu, ta martická síla je tu velká, ale naštěstí to zase vyvažuje. Mars v rybách je zbržděný blízkostí Saturna, čili to válečnictví je zbržděno Saturnem, Neptun v rybách, Jupiter, Uran, Bíku. Čili ani tohle zatmění Slunce podle mě až tak válečnické není. Další, kdo, tato je nejobtížnější z toho seskupení těch zatmění čtyř, které nás čekají v tom roce 2024, to je 18. září 2024, dojde k zatmění částečnému Luny se středem 3.34 středoevropského či 4.34 letního času. A tady už vidíš, jako astroložka, hodně, hodně náročně. Čili to může přilít oleje do ohně, ne válce, ale infekcím, nebo těm,
kteří už si řekli, na válkách jsme už vydělali dost, už lidi zase jsou příliš zdraví, tak musíme je trochu postrašit. Takže to, když si vezmu v koordinaci s tím vstupem slunce do znamení vah, které působí od toho 22. září, tak těsně předtím po tou podzimní rovnoností dojde k tomuhle zatmění, které působí tolik měsíců, kolik hodin je viditelné, čili minimálně 2-3 měsíce, čili to zase zabarví ten podzim. Takže ten podzim opravdu to lidstvo zase může zažít novou vlnu infekcí. Jo? Čili to zatmění Luny plus ten vstup slunce do znamení vah a zase ve hře jsou nervy střeva, to je pana, a průdušky plíce, to je ten Jupiter v blížencích, v napětích. A chodidla, kotníky, čili ortopedi budou mít takovou, taky práci. No a poslední, které tu je ve hře, zatmění ve středu 2. října 2024 v 19.49 středoevropského, 20.49 středoevropského letního času, dojde k prstencovému zatmění slunce, které taky u nás nebude viditelné. Kde bude viditelné a podrobnosti, to probereme v těch jednotlivých měsíčních předpovědích. Ale na první nástřel je tu Mars ve svém pádu v raku, ale v napětích na tyhle váhovské konstelace. Čili zase může dojít, ale není to úplně děsivé. Váhy i rak, i když jsou v kvadrátu, jsou relativně klidná mírumilovná znamení, která nepreferují boj. Jo, takže, ale stejně někde někdo zas bude chtít změnit rovnováhu sil. V lepším případě to bude nějakýma infekcema, strašením nemocí. A v horším případě třeba lokálně rozmíchávat nějaké konflikty. Ale zase celkově tu je vodní trigon, Venuše štír, Saturn, Neptun, ryby, Mars rak. Takže celkově, když to teď shrnu, ta zatmění plus ty konstelace, tak nás podle mého odhadu nečeká až tak dramatický a válečnický rok, jako byl ten rok 2023. To je můj odhad situace. A s tímhle pozitivním konstatováním svůj monolog ukončím, ale jestli máš ještě něco doplňujícího, tak zkusíme to ještě probrat. Možná bych se ještě chtěla zeptat, bude to spíš suší rok nebo vlhčí rok? Co máme čekat? Jasně, jasně. Víc takže vláhy nebo naopak budou sucha? Podívej. To je, jako teď musíme mluvit o různých lokalitách, protože samozřejmě o České republice, rozumím tomu, ale než si to tu zase pohledám, tak tam jsou důležité ty vstupy do znamení hlavních, to je kozoroh, beran, váhy, rak. Takže podívejme se na to. Sám jsem vyjádřil takovou, když jsem mluvil o tom roku 2023, tak jsem říkal, že podle mého úsudku pro Českou republiku by to nemusel být nějaký rok až tak horký a suchý, protože tam bylo hodně vodních konstelací v těch čtvrtých domech těchto klíčových horoskopů, ale musím říct si, že mě to trochu zvyklalo a je možné, že něco málo na tom globálním oteplování je, protože jsem čekal, že bude chladněji, než to odpovídalo těm astrologickým konstelacím. A podívejme se teda na ten odhad. Takže zima 2023-2024, to už jsem říkal, tady jsou ryby, Saturn, chladnější, vlhčí, s prudkými zvraty, táními, hodně sněhu, tání, sem tam záplavy. Ten další novoroční horoskop, ten 20. března, ten má čtvrtý dům ve větrných a vzdušných blížencích a tam vládnoucí Merkur je v ohnivém beranovi. Čili
Minimálně to druhé čtvrtletí mezi 20. březnem a 20. červnem 2024 z tohohle úhlu pohledu by mělo být vzdušné a horké, ale naštěstí tu je pořád úřadující Neptun, Saturn, Venuše, ryby. A Venuše poblíž Saturna v rybách přece jenom by mohla to ochladit a zvlhčit. Čili můj odhad je tak 60 nebo 2/3 k 1/3, 66 k 33, že opravdu to bude teplejší, to čtvrtletí, suší, ale ne úplně, nezdrcujícím způsobem, protože ta Venuše na Neptun v rybách by to mohla přece jenom zvlhčit. Další významný horoskop 20. června 2024, ten horoskop letního slunovratu, ten má Býka ve čtvrtém domě a Blížence. A oba dva vládci, Venuše vládkyně Býka, Merkur vládci Blíženců, jsou ve vodním raku. A rak hodně souvisí se zemědělstvím, úrodou, ale je tu pak i Jupiter, ten je horký. Takže sucho, ale se slušným zavlažováním. Takže věřím, že ti, kteří zainvestovali do zavlažování a budou shromažďovat dešťovou vodu, takže suchem trpět nebudou. Ale nemusel by to být úplně vlhké léto. No a pak ten podzim, ten začíná pro 22. září, ten horoskop podzimní rovnosti v ohnivém beranu pokračuje do zemského Býka, vládce berana, Mars je ve vodním mraku a Venuše je v mírumilovných váhách, kde také vládne. Čili zase, nebude to, není to o tom, že by mělo být horko, že bychom tu měli plavat, ale zase, že by zemědělci splakali nad úrodou a bylo málo vláhy, to se mi nejeví, protože ten Mars je v plodném znamení raka, v trigonu se Saturnem ve vlhkém znamení ryb. Takže mělo by to být celkem to počasí v České republice na podzim harmonické, můžeme se dočkat babího léta a příjemného počasí. Čili podobně, jako to bylo letos. Podobně. Docela velká tepla nebo vedra v létě a teplý podzim, ale v podstatě tu a tam dobrá závlaha. Já si myslím, že ta tu a tam závlaha přišla a ještě teď přichází, teď je velký štír ve vzduchu. Takže my jsme tu, jak to opakuju už po mnohokrát, takový VIP salonek světa, jo, kde máme málo lidí, krásnou zemi, 4-roční období. A kdybychom si toho dokázali vážit a chovali se tu slušně, tak žijeme v ráji. Žijeme v ráji, tak krásná země, klima je relativně dobré, ale prostě z mě neznámých důvodů se tu dostala k moci parta lidí, která opravdu tu ten lid, nebudu říkat, ožebračuje, to by znělo příliš vulgárně, ale nemyslí na ten lid tolik, na jeho vzdělání, zdraví, na jeho blaho. Prostě zapojili se do nějakých struktur, nějakých skupin, ano, kdy nám tu nepřihrávají tolik, co, jak bychom se tu mohli mít. V podstatě škodíme sami sobě, vláda nám škodí. No ne ve všem, samozřejmě buďme objektivní, nikdo není dokonalý a občas přiletí nějaké černé labutě, nějaké děje, které strhnou chce, nechce ty státy, aby se někam přiklonily, ale myslím si, že by se to dalo dělat lépe. Ale jak říkám, nikdo není zlý a i náš premiér z astrologického hlediska je to slušný člověk, který má příjemné konstelace, je chytrý, opravdu vnímavý, ale stržený, protože není to tak výrazná osobnost, jako je třeba s Orbán, Fico nebo Reichel, ale nemyslím si, že v nějaké podstatě zlý a záměrně tu chtějící škodit. No, ale marná sláva,
je pomaličku čas, aby se zamyslel a s tou opozicí si sedli a našli, přijali zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva, zapomněli na řevnivost, na nějaké boje, odkládání peněz, penězovodů, ale aby mysleli na své blížní. Ano. Ríšo, já ti moc děkuji za velmi obohacující výklad. Já věřím, že bude ještě líp, než byl tvůj výklad. Doufám v to. Já doufám taky, Alžběto. A znovu opakuji, i kdyby se nevyplnily úplně ty příznivé predikce, protože ve hře je ještě plno sil, které neznám, jo, tak pořád žijeme v ráji. Dokud nám tu nebudou svištět kulky nad hlavama, vybuchovat bomby, lítat tu rakety, tak jsme pořád v klidu. A nenechme se, milí přátelé, milí diváci téhle bohulibé televize, nalívat jed do našich duší. My žijeme v relativně krásné době a myslím si, že se nenecháme vnutit ten náhubkový zákon, nenecháme se vystrašit nějakými viry a bakteriemi a pochopíme, že v podstatě si žijeme ten život sami podle toho, na jaké úrovni jsme. Čili buďte čistí, klidní, dobří ve svém nitru, laskaví bližnímu svému a ten svět k vám bude dřív či později taky laskavý a velkorysý. Tak to tu chodí. Takže mějme hezký rok 2024, buďme šťastný, zdraví a plní lásky. To přeju nám a všem. To znamená divákům a celé děkuju, Alžběto, za pozvání. Rád zase mezi vás přijdu, mám vás tu všechny rád, cítím se tu mezi vámi dobře. A věřím, že na má slova dojde a že další cykly času to prožijeme v lásce, míru a pohodě. Taky v to doufám. Měj se krásně a se nám daří. Díky a nashledanou. Taky děkujeme.